večer. Já nějak dlouhodobě sleduju zprávy a už jsem si myslel, že mě nic nepřekvapí, že jsem otrlej, ale zjišťuju doteďka, že to je pejcha, jo. Že mě doteďka některé zprávy šokujou. Třeba v době, kdy premiér Petr Fiala jel vlakem do oblíhaného Kyjeva, tak mě v tu dobu šokovala zpráva, co jsem se dozvěděl dočet, že předseda opozice Andrej Babiš se bez asistence doktora nemůže vysrat. Já jsem v tu chvíli přesně jsem pochopil jednu analýzu, kterou jsem chvíli předtím čet, kde psali, že Andrej Babiš jako kandidát na českého premiéra je naprosto neprůchodnej. Já nechci dělat nějaký závěry a nechci ani po vás, že abyste dělali závěry, jestli ty volby poslední, které takhle rozhodly, jak rozhodly, dopadly dobře, špatně nebo jak dopadly, ale představte si, že by dopadly vlastně jinak, že by potvrdili toho Babiše jako premiéra, on by byl premiérem. A představte si to jako takovej přímej přenos, jo? Že ten vlak je v té Varšavě zatím nebo kde a už se to odehrává a do vlaku nastoupil, ano, je tam polský premiér nastoupil a s ním nestor polské politiky, pan Kaczyński, kdo dál? Ano, slovinský premiér nastoupil, ano, už se brzo pojede, ještě český, co dělá, může český premiér nastoupí? Ne, nemůže se vysrat. To by bylo strašný, on, Andrej Babiš, já jsem ho kdysi to sledoval na sítích, on tam byl nesmírně takový agilní a dával najevo ten, to, čemu on říkal mikromanagement, jo, u nás na venkově témuž říkáme, že by se ten člověk připlet prasatům do žrádla, jo. To znamená, že pořád někam volal, nejlíp po 10. večer, jo. To sice už je všude zavřeno, nikdo neúřaduje, ale vypadá to líp na těch sítích asi. Jo, nespal, vstával, když spal, tak vstával jako v nelidskou ranní hodinu. Myslím, že dneska Babiš by byl velice rád, kdyby na sítí mohl poreferovat o tom, že dělá hovno. Mě to zajímá, ten můj zájem o politiku jde opravdu do hloubky. A tak jsem mu na profilu psal, pane Babiši, už jste se, zásadní vlastně dotaz politologický, pane Babiši, už jste se vykakal? Se směš, a to je doteďka bez odpovědi. Já jsem jak natrní, jako, toto, pardon, já nemyslím na nic jiného, proto o tom mluvím, čím srdce přetéká, jo? Tak se říká, já jsem kdysi sledoval i ten oficiální profil paní Schillerový, teda jsem ho sledoval, dokud jsem si ho platil. Dneska si občas říkám, podívám se, a pak si říkám, ne, je to můj podnik, ne, není to už můj podnik, nebudu na to koukat, nezajímá mě to, jo. Ale jsou i zprávy o obyčejných lidech a já jsem si ty zprávy radši napsal, abych to, jak si citoval přesně, tahle zpráva mě dost z běžného života zaujala. Banku na Vinohradské ulici přepadl netrestaný mladík. Chtěl začít nový život. Se nesmíte, jsem to povedlo, jo, jako nic v jeho životě nebude jako dosud. Jo, ten jeho život se otočil o 180 stupňů. To je jedno, že to dopadlo trošku jinak, než jak zamýšlel, ale jinak pokud je o to, co chtěl, splněno na 100%. Jo. Jednou na sítích jedna blondýna napsala, všechno v mém životě se změnilo, můj život se otočil o 360 stupňů. Mě někdo potřeba, můžu to předvíst, ale když tak se zeptáte souseda. Pak na novinkách jsem se dozvěděl, pokutu 16 tisíc musí zaplatit 74-letý důchodce na Klatovsku za to, že letos v lednu na místním vlakovém nádraží masturboval před 49-letou ženou. To jste byla vy, jo? Jsem i ty zoubky, jak jsem se zaleskli, hodili na mě prasátka, tak to jsem si říkal, jste si vzpomněla, jo? Co to je za pokutu za tohle? To je něco jako pokuta od stavebního úřadu. Prostě jste si postavili něco, co jste neměli. Tenhle ten člověk by měl od prezidenta dostat amnestii a ne ten balák z těch lán, jo? Jak se někdo se zastával prezidenta, že dal tu amnestii a teď on má právo dát amnézii.
No, já naopak bych mu dal amnestii a ještě bych tam jako se pokoutně zeptal, jako fakt, jak jste to dělal a tohle, mě to zajímalo to know-how, jo. To jsou takový ty, mě ty novinky jako zajímají a pořád zjišťuju, že buď jsou tak rozčilující, nebo že já naštěstí možná nejsem okoralej, takže furt mě to dokáže ještě nadzvednout ze židle. Ale vedle toho jsou takový ty jistoty a já se k ním rád právě uchyluju, protože doba je turbulentní a jsem rád, že některé instituce stovky tisíce let, jak si zastávají stejný názory, například katolíci jsou proti sexu před svatbou. Já myslím, že to je od nich hezký a že to je dobře a že to je správně, protože sex před svatbou, co to je jinýho, než to je vlastně klamání zákazníka. To je klamavá reklama. A kdo jinej to ví líp, že sex po pár letech se zkazí, než takový pedofilní farář. Já si představuji, že pedofilní farář se rozchází se 17-letým klukem po 10 letech vztahu. Co mu říká, jako, ty se za tu dobu tak změnil. Tak asi ne, vyrost o 60 cm nebo ne. Ty seš někdo úplně jinej dneska, no, tak už mu rostou fousy, že jo, všude, jo. Takže já jsem rád, že ty faráři to takhle drží. A jestli já třeba jednou si někdy najdu nějakou mladší, tak hlavně ať mě to nevyčítá nějaký pedofilní farář. U něj je to pravidlem. Díky, hezký večer.